Takže zdravím všichni, já jsem Oge, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme opravdu hodně netradiční video. Tak a jak jste si jistě z názvu všimli a možná taky někteří z toho, co jsem posílal na Instagram, tak mi přišel teda první balíček od fanouška. Já bych ho v tomhle videu teda chtěl rozbalit, ale ještě nejdřív, než začneme, tak bych chtěl říct, že tohle se točím po druhý. Bohužel, poprvé mi to opravdu nenahrávalo. Já jsem to natáčel vlastně ve čtvrtek. V pátek byl youtubering, to jsem nestíhal, to jsem vlastně přijel. Dneska máme sobotu ráno, přijeli jsme asi ve 2 ráno, jo, z youtuberingu, takže takhle. Prostě nestíhal jsem. Balíček jsem se pokoušel dát do původní podoby. Asi takhle nějak. Já tady, snad jste neviděli, odkud to bylo posílený. To je tady, aha. Můžu vám říct, když schovám tadyhle sto a tadyhle sto. Sílal. No to je jedno, to asi nevidí. Vy to asi nevidíte, každopádně poslal mi to nějaký Honza z Brna. Já bych mu za to chtěl opravdu strašně poděkovat, můžeme se teda na to jít podívat. Za tu dobu už tam možná něco málo zmizelo. Dopředu říkám, že zmizely haryba gumový a to je asi tak všechno jako jo. Tak, jdeme teda na to. Já nevím, co z toho všechno uvidíte, je to teda takovýhle krabičce, nějaká Salomon. A jdeme na to. Tak, začneme možná dopisem. Takhle teda, jo, i prachy jsou v tom, jo. Začneme teda, asi vám to takhle ukážu, já to přečtu. Ogiášek, ahoj Ogi, jsi super youtuber, vlastně můj nejoblíbenější. Přitom se ti omlouvám za pravopisné chyby. Do videa pozdravuj Dana, Adama a moji mámu. Jinak v balíčku máš pár sladkostí. Snad ti budou chutnat. Nevím, jestli piješ energetiáky, ale snad jo. Dále tam máš YouTube many a teď zase něco o videích. Hrozně moc mě baví tvoje videa z Clash of Clans. Máš super videa a hlavně asky, toč vše. PS si fakt super, hashtag, závod cenou homo. Takže opravdu moc krásný dopis, já vám ho takhle ukážu. Snad z toho něco vidíte. Jsou tady YouTube money 50 korun, což je jakože hodně, protože týpek platil za věci. YouTube money přidal, poštovný, všechno, muselo to být jakože fakt strašný prachy, takže to opravdu oceňuji. Máme tady první věc, co vidím na vrchu, je to teda Monster Energy. Prostě energiák, strašně dobrý, mám hrozně rád. Potom druhý. Tady máme Tigram, Tiger Restart, taky strašně dobrý energiák. Potom tady máme... Čtyři balení slaných tyčinek od nějak oceli, což se opravdu hodí vždycky ke kompu po večerech. Teď nevím, jestli jste mě slyšeli přes to šustění. Potom tady máme... Lays Maxi, Deep Rigid, super chipsy, to znám, ty jsou taky hrozně dobrý. Potom, jak říkám, něco málo už zmizelo, potom tady jsou takhle, tady mám tady ještě jeden, potom jsou tady žvýkačky Bubble od Chupa Chups. Jeden už jsem teda otevřela, se přiznám. Potom tady je Snickerska. A dvoje Juice Gummy, nějaký takovýhle ty pendreky dlouhý. Takže jako fakt strašně super. Vy tady teďka možná na mě nevidíte ten údiv a je to opravdu tím, že to točím podruhý, což je opravdu neuvěřitelná škoda. Protože byste viděli vlastně takovou tu jakože fakt opravdovou reakci. Pokud v komentáři, napište si do komentáře, co chcete. Pokud někdo říkáte, že tohle je fake nebo si to myslíte, tak si to myslete. Já a Honza víme svoje, psali jsme si všechno. Strašně moc bych ti chtěl poděkovat, což první a neuvěřitelná radost, když mi to přišlo. Opravdu musím říct, že já jsem si původně taky myslel, že to je fake, že třeba nic nepřišlo. Pak ale když jsem přišel na PO Box, ten vám klidně potom můžu poslat, stačí teda napsat zprávu na Facebook, takhle můžete mi poslat taky balíček, budu jedině hrozně moc rád. A já jsem teda přišel na PO Box a jako fakt balíček tam byl jsem úplně hotovej, vám říkám. Prostě fakt strašně moc děkuju, neskutečně si toho vážím, já vám teda dám ještě záběr, jak to vlastně celý vypadá.
Tak jo, jak říkám, opravdu neuvěřitelně si tohle vážím. Strašně mě to potěší. I dopis je opravdu moc krásný. Opravdu, pokud mi budete chtít vy taky něco poslat, stačí napsat, dávám adresu a takovýhle. A tohle by byla z tohohle videa všechno, pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem, budu jedině rád. Já se na vás tady těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.